zásada, vejvara, vejhoda. Že ten starý to napsal těsnopisem, fáno. Jak bys to čet, tohle? Tohle? No. Tohle bys jsem čet, já jako přece chtěl. Tohle. No tohle. Hele, myslím, uvažuju. Ta ženská, co u nás včera hrála v klubu na tu harfu, jestli jsi si všim, no, tak ta se jmenovala Přecechtělová. No a teďka vezeme jí tu harfu zpátky, ne? Tak by jsem to čet jako Přecechtěl. Přecechtěl. Ta Přecechtělová přece chtěla, aby jsme tu harfu odvezli jejímu tátovi. No a ten její táta se asi jmenuje Přecechtěl, ne? Přecechtěl. Ta Přecechtělová se přece vdala za Přecechtěla. Jo. Proto se jmenuje Přecechtělová. Aha. A ten její táta, kterýmu máme zavést tu harfu, ten se jmenuje úplně jinak. No ale jak? A on to právě jde. Vejsada nebo Vejhona nebo... Počkej. Myslím. Uvažuju. Vejhona. Hele, na sídlišti je vždycky důležitý číslo, rozumíš? Jo. A to číslo je jak? Ukaž, dej to sem. No, to je další zrada. Jak bys to čet tohle? 318, 818, ten starý se zblázil. Počkej, 813 nebo 318, z tohohle ti to neřeknu. To jsme zase kamarády zežrali hada. Sobota dopoledne všichni se vyvalujou a volové stěhujeme brigádnický harfu a nevíme komu. 818, 813, 813. Tak to zkouš, no. Já se jdu zeptat, jestli tady nebydlí nějaký vejvoda nebo... Hele, taky zkus. Přece chtěl, jo? Jedem! No jo, ale jak to teďka to? Pojď! Ještě chceš trošku? No, malinko ještě. No, tak. Děkuju. A teď papej. To je vzdoušek. Přímo z brdských lesů. Já to říkám pořád, u nás je nejlepší povětří v celý Praze. To já jsem nedávno vám čet... Ježišmarja, lidi. To je strašný. On nám někdo snad ukradl auťák. Co? No i tam není auťák, po co podívat? No podívej, tamhle stav. Auťák. No co, tak dělejte něco, dělejte. Počkej, co dole, radši zavolí SNB. Aha, no jo, vlastně že jo. A jaký mají číslo? To nevím. Počkej, kde to je? Já nevím, ale no, počím to je. Asi po SNB nebo... April! Co mu včera sválně postavil za roh, april. To jsou fóry. No ráno, pitomí. Tak na infarkt. Vy jste naletěli, vy jste krásně naletěli. To jsme naletěli. To já, hele. April to bylo vždycky moje, víš, no to já už jako kluk, víš, jo, ty to vlastně ani nemůžeš vědět, jako kluk jsem se, už od Vánoc jsem se vždycky těšil, jako ho vyvedu, no, Aprila, víš. Náhodou tohle to se ti povedlo, tatínku, víš, to ti teda no, sedlo. No, no. Jde pak, hele, dneska se lidi neumějí tak bavit jako my, my jsme se v kanceláři navyváděli vždycky dřív volovi, no. Hele, to my jsme jednou volali do zoologický, že chceme k telefonu soudruha Hrocha. Ježiš, no. To je tak starý a tak pitomý. No. Dneska, víš, dneska. Tenkrát to bylo nový a chytrý. No, jasně, jasně, mami, náhodou to je bezvadnej fór. Bezvadnej. A co oni? No to víš, no. Co oni, no, přivedli Hrocha, si k telefonu, no. A Hroch při... Hele, Honzo, co chceš ode mě? Já? No. Nic. Jo, nic. Proč, no? To bych tě nesměl znát, najednou je nadšenej tátovýma fórama. No tak to vysyp, no. No ne, no. Já jsem si myslel, že bych šel na chvilku ven. Může jít ven, ne? No tak jdi ven. No ne, no. A že bys mě jako půjčil klíčky. Jaký klíčky? No klíčky přece, no. Klíčky, přece ne? Od auta, ne?
Jo, a... No, že bych ho jako přivez zpátky. Jo, tak. Hele, a nechceš ty náhodou taky tak trošku převíst ty mě zase? No ne, jo, víš, jako my, myslím, že by si při té příležitosti projel po okolí, co? No, víš, tati, měl by se vyzkoušet, víš, předstih. Aha, předstih. Posledně říkal, že není dobrý. A sám jako, jo? Co sám? No, prosím tě, neptej se mě tak hloupě. To se v tom autě budeš projíždět sám? No ne, no, ona říkala Zuzana, že... Jaká Zuzana? Když tom jezdí... No, teď bych zase ti mohla říct, já, neptej se tak hloupě. Co pak neznáš Zuzanu Školaudovou z přízemí? No. Hele, a tak to ne, tak to ne. V mém autě se žádní Zuzanky vozit nebudou. Na to máš v 19 letech ještě moc času. Co v 19? Co v 19? Náhodou za 16 dní nebo je 20, rozumíš? Dobře, dokud ti není 20, je ti ještě pořád 19. Já ano. Jsem ve tvých letech jezdil na výlety na kole. Jo, ano, a dědeček chodil do školy bosy, že jo? To může, nechápu, co já tom k smíchu. No, hele, doštuduj, odbuď si vojnu a potom si voz v autě nějaký slečny. Hele, ale ve svým, až si na něj vyděláš. Víď jo, a ten tvůj for s tím hlochem, víš, ten byl pěkně uhozenej, to ti teda řeknu. Kam pak? Ven. A co učení? Jsem se učila včera. A co takhle má mě pomoct s vařením? Ale já nic nepotřebuju, ať se jde projít. Tak ahoj. Počkej, vyvenči Bobíka. Bobíka? No co pak, slečno, je to tak nehorázný požadavek? No, já dneska s Bobíkem nemůžu. Ale nechybejt, prosím tebe, tak odlož noviny, obuj se a jdi s Bobíkem sám, tobě to jenom prospěje. Mě by momentálně zajímalo, proč by zrovna dnes nemohla jít s Bobíkem, no? No, víš, tati, já... No. No, přece si ho nemůžu brát do cizího auta. Do jakého auta? No, do Vojvodovic, no. Honza jí slíbil, že jí chvilinku proveze, no tak... Jo, tak to ne, holčičko, to ne. Tak zaprvé si nepřeju, aby slítala v autáku s nějakým mladým bláznem. Za druhé máš před maturitními písemkami. Za třetí, veškeré Honzi pustí z hlavy s výjimkou Jana Amose Komenského, Jana Huse, Jana Žižky Strocnova. Za čtvrté tady máš psa a za hodinu jsi zpátky. Už. Ahoj, Zuzano. Ahoj. Ty jdeš ze psem? Ne, s koněm. No ne, no, že jsme se chtěli projet, ne? Tak se zkrátka neprojedeme. No jo, to je fakt. On mi táta stejně nepůjčil klíčky. A vidíš, je to vyřešené. Počkej, Zuzano! Tak se aspoň projdeme spolu, ne? Počkej, pusti mě. Co je? Co do mě boucháš, prosím tě? Mám tě pustit z hlavy. Cože? Ne, ale vážně, nemůžeš jít se mnou, Honzo. Táta se kouká z okna. To nemyslíš vážně. To snad není možný, tohleto. Prosím tě, na konci 20. století v zemi, která se vypořádala s buržoázní morálkou a dva dospělí normální lidi. Zuzanko, ano? Prosím vás pěkně, držte si svého Bobíka, jenom ho pro Boha nepouštějte, nebo bude malé. Ale on jí nepokouše, paní Opatrná. Zuzanko, jsou horší věci, než kousnutí. Jo. Víte, ona čikitka barví a my čekáme ženicha. Pan Akše z britského velvyslanectví. Ano, mimochodem, zdržíte se tady chvilinku. My se totiž jdeme s Čekytkou vyčůrat k restauraci. Ona to jinde nedokáže. Takže kdyby přišel pan Akše s ženichem, aby se chvilinku zdrželi, doufám, že svedete několik těch anglických slov, že? No, jistě. A ty, Bobíku, ne, aby si nám pokousal ženicha, ty žárlivko jeden. To víš, Čekytka pro tebe není nevěsta. Tak pa. Pa, pa. Pojď sem, Zuzano. Otýlka čeká ženicha na západ. Ale ne, Otýlka. Čikita. Aha. No a to mají psi taky svoji svatbu? No jsi jako malý, prosím tě, jak by měli štěňata. Aha. No jo, vlastně jo, že jo. Jenomže nevím, proč musí mít Čikitka nějakýho psa od nějakýho pana Ataše z anglického velvyslanectví, když nemůže mít štěňata s takhle krásným psem, jako je Bobík. Přece pes jako pes, ne? No jo, pro tebe, protože nejsi chovatel. Podívej,
Čikita je čistokrevná, no a náš Bobík je ořech. No. No a co? No a kdyby Čikita a Bobík měli svatbu, tak Otýlku budou týden křísit, jasný? A to by bylo fajn. Hele, radši vymysli, kam půjdem. No to je jednoduchý, čím víc s tím uhájí. Ne, náš táta hlídá z okna ke kulturáku. A ne, tam zase hlídá náš táta. Určitě sedí na balkoně a merči s tím náhodou nekradu auták. Objednávám u vás vagón vánočních potřeb. Ale urychleně, prosím, ano. Urychleně, tak. Tento zblajznul jak malinu věru, hele. To už je 4. apríl a jeden lepší než druhý. No počkej, až se někdo podá tebe. Hele, takový se ještě nenarodil, no. Víš, takový... A teď pozor, starý Vašta, to bude paráda. Prosím tě, aspoň toho ušetři, teď je starý a nemocnej. A je tam s vnučkou sám, hlídaj, já se ti divím, člověče. Haló, to je pan Vašta? Tady je Morávek. Morávek, tady od nás domů, vedoucí od stromečku. Pane Vašta, chtěl jsem vás upozornit, právě narážím Plzeň, 12. Co? No ne, právě teď mi ji přivezli, ano, no, tak přijďte, já vás volám jako starého zákazníka, přijďte, než ji vytočím, jo? Tak přijdete, budu se těšit, pane Vašta, budu se těšit. Naschledanou. Tento zblajznul i s navijákem. Tak to máme 5. apríl a jestli mi všechny dneska vyjdou, tak já nakonec na Honzovi ještě ten auták půjčím. No, to je od tebe první rozumná řeč, kterou jsem od rána slyšela. Hele, kluci začínají. Jo, počkejte, to je domácí. Je tady vejvoda. Co? Cože mi vezete? No, no jistě, samozřejmě, už se nemůžu dočkat, no. Tak mi sem hoďte, jo? Bydlím v 6. patře, O, nebojte se, já na nějaký ten grejcár nehledím, no, co? Co kavalír sem znám, no. Okamžik. Hele, prej mi sem vezou harfu. Já si teďko skočím, okamžik, já si skočím pro noviny a počkám si tam na starýho Baštu, až půjde s prázdným půl litrem z hospody. Tak mi sem hoďte, ano? Do 6. patra. Jo, jo, fajn. Dobrý, dobrý. Hned to tam hodíme. Dobrý, fajn. Hned. Tak je to dobrý, fáno. Je to on? Zelená je tráva. Podva. To je hra. A ten víš, chulatý. Věc je záhluda. Aj, račte, prominout, milostivá paní. Promiňte, vy, pane řiteli, vy jste víc pospícháte. No, pospíchám, ale kráska má přednost, milostivá paní. To v tom případě jistě mluvíte o mojí čikice, že? Nikoli, mám oči jenom pro vás, milostivá paní. Abyste tomu rozuměl, pane řediteli, čikitka má dneska svůj teď. Čerčka, do čeho mi teď načepujou? Ne, promiňte, ale výtah. Totiž, abyste tomu rozuměli, já mám patrně ve výtahu ženicha. O co jde, paní? Tedy ne, abyste tomu rozuměli, čikitka má ženicha. O co jde? Chápejte, čikitka má dneska svůj den a patrně má ataše ve výtahu. Jestli nelez do výtahu nějaký ataše ze psem. A nějaký chlap ze psem? Tam lesa, jestli to byl ataše, to jsem si nevšim. Čikitko! Čikitko, máme ženicha! No jdeme! Pánele, dovolíte, já bych, kdybych mohla projít, ano. Ale jaka kam? Mladá paní, teďka musíte pomalu za náma s tou kysnou, to zase tak rychle nejde, víte? Prosím tě, nevybavuj se! Jeď! Já točím! Točím! Jo, paní, bejt váma, tak ty knoflíky moc nemačkám, nebo to rozplákáte jako ten můj hrnek. A co, já si vypučím u hospodskýho. Zajistě, pane ataše! Pošlete mi výtah dolů! Pane Ataše! Je jaká je, trochu dítě, trochu mondéna. Odpusťte, já... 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 Odpusťte, já...
Dřina, že je stěhovat takovou? To se ví, že je to dřina, stěhovat harfu, to není žádná sranda, vážené. No, stěhovat to, jistě není žádná rucis. Okamžik, prosím, promiňte, promiňte, prosím, cože to stěhujete, prosím? To je králíkárna podle vás asi, ne? Králí... To je harfa, královský nástroj. Harfa? A kam jí, prosím, nesete? Ale jakýmu pitomýmu vejvodovi do šestýho patra. Pitomýmu vejvodovi do šestýho patra? Jo, znáte? No, tak trochu, to jsem já. No tak dobrý, dobrý. Tak skočím, že jo, skočím nahoru, brodíško, pač stěhovat tohleto monstrum, to teda vážně není žádná sranda, víte? Já na harfu nehraju, já nevím, co bych s ní dělal v bytě, já ji tam nemám nikam postavit, pochopte to. Hoď se mě, slyšíš, jo, on ji nechce. Jsem tady osobně. Helejte, teďkon jsme telefonovali s nějakým chlápkem. Ano, to jste prosím mluvili se mnou. A víte, co nám řekl? Nevím, vím, ano, to jsem byl já. Tak skočte s tím rychle nahoru, vytáhněte to tam, já nějakou tu kačku nekoukám. No počkat. Řekl jste to, anebo ne? Řekl jsem to. No tak vidíte. Pochopte, pánové, pochopte. Je 1. dubna, je apríla. Všichni lidi se vyvádí aprílem. My tady taky v domě. Já například volám sousedovi, že do restaurace dovezli právě pivo, 12, no, Plzeň. No, no, samozřejmě, že ji nedovezli, že ano, jako vždycky, no. Prostě taková legrace, pochopte to. To s tím pivem, to je blbá sranda, teda. Jo, blbá, no. No ne, to je prostě starý český zvyk, tradice. No, takže já jsem si myslel, když jste volali, takže volali kamarádi, tak jsem řekl, aby mi to hodili do šestýho patra, no. Jo, kamarádi! Kamarádi. No ne, já teď vím, že jste to volali vy, ale já jsem myslel, že jste kamarádi. Vy jste no, mi? No co pak je to tak složitý? To je náramně složitý, pane. Za prvé, my tady s Jeňou, my nejsme vůbec žádný vaši kamarádi. No, jo, to vidím, my jsme to ze závodního klubu, my dřem tady tu pitomou harfu do šestýho štoku. Brigádnicky! Jo, my za to nemáme ani korunu, leda to, co kápne z dýška od vás, víte? Ale to je nesmysl, pánové. Hlejte se. Je tohle barák 318? Je. A jste vy vejvoda? Ano, připouštím, jsem vejvoda. Je to on? Čup, jedem si. Jdeme na to. Tak hop, to tady. Ne, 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 ta harpa, au, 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 pozor, pozor, mám za mnou, au, au, ty děň, aaa. Pane Mataše, jsou to kvítách. Jo, to jste vy, pane vejvoda. Ano, to jsem já, pánové, já připouštím, že jsem vejvoda, připouštím, že bydlím bytě v domě číslo 318, připouštím, že stěhovat harpu není žádná sranda, prosím, tady je moje jediná, moje poslední stovka, prosím, to je pro vás, pánové, na polovic. A pánové, prosím vás, buďte tak hodní, do 10 minut, ať je ta harfa venku z baráku. Děkujeme, šéfe, to nemuselo bejt. Prosím, Jeňo, prosím. My jdeme na to. To pak o to, ale do 10 minut to nebude, teď s tím odsaď nejnerem. Koukej, Jeňo, no? Na tvým místě já bych takhle, víš, bych tam takhle proklouznul, jo. A potom by to chtělo celý nadzvínout, takhle, víš, z druhé strany. Jak tam proklouznu, když tam neproklouznu? To je teda faktum, pravda, on tam neproklouzne. Tam by neproklouzl ani tuhle ten pejsek od paní, natož... Ale jejno, pánové, já se potřebuji dostat do toho výtahu, já tam mám ataše, čistokrevnýho ženicha. Moment. Myslím, uvažuju, výtah. Neproklouznu, ale vyjdu tam výtahem. No vidíte, to je nápad, všechno jde, když se chce. Věc je záhlubná, jen hochu můj, mě neváhej. Majo, je to rozbitý, já to věděl, já to tušil, že to tam visí někde. Ve třetím, ve čtvrtím, že jo? Jirko, už budeme mít víc. No jo, je to rozbitý, no. Tak tohle to je zlej sen. Zlej sen je to, jak se to pád mačka, tady milostivá paní. Ale já v tom výtahu mám čistokrevnýho ataše se ženichem. Milostivá paní, kdyby tam byl sám čistokrevný tajemník OSN, tak je to furt pět. Ale že já musím do třetího patra pěšky, to je zlej sen. Pane Bašta, prosím. Vy máte pivo? No a co, nesmím? A Plzeň? No samo sebou, 12, teď ti přivezli. Ale to byl apríl. Nebyl, naschledanou. Pane vejvoda, co budeme dělat? Já nevím, zeptejte se tady pánu, schrábli stovku, tak ať se snažej. Helejte, abyste nám podal tu vaši mizernou stovku. Nevožívá, tadyhle jí máte a teď se snažte vy, vy chytrej. Ročina, kdo tam dal tu kysnu? Tady se zeptejte těch pánů. Na váš příkaz! Ano, na můj příkaz, na můj pokyn, já jsem řekl, abyste mi hodili do šestého patra. Mám o to právě jde! No, a hodili jste mi do šestého patra?
Vy jste ji naprosto diletantsky zašprajcovali v patře třetím. Protože jste se s náma o ní zasnoval! Co jsem se? Zasnoval jste se! No to už přestává všechno, já mám tak zapotřebí se s váma zasnovat o nějaký cymbal. Je to harfa. Královský nástroj! Ale přátelé, já tam mám doma nemocnou vnučku a já vás žádám, abyste ten přístroj odstranili, ať je to cymbal nebo harfa, to už je mi fuk. Říkám, že to je harfa. Když to stojí, tak se na to takhle hraje a takhle se šlape nohama. No, tak to je bicykl. Kruci! No, bicykl! Harfa je to! Takhle se na to hraje rukama a takhle se šlape! Teď jsem přece včera viděl tu přece chtělovou! No, moment, moment! Jestli takhle šlapala a takhle dělala rukama, tak to taky mohly být varhany. To na to je krytek, co vy děláte! A dělala, no, na žádný jiný. S dovolením, to s váma nemohu souhlasit, pane vejvoda. Šlapací buben! Jestli ta přece chtělová nehrála na šlapací buben a přitom nedělala takhle. Dědoušku, já vám říkám, že dělala rukama takhle a takhle šlapala nohama a v té bedně je harfa! No, to jste vy Češi. Kvůli hloupostem se hádat, že ano. Jestli je v té kysně harfa nebo bicykl nebo buben šlapací. Ale tady, že je člověk a pes, kterýmu každou chvíli dochází síla, aby mohl splnit manželské povinnosti, to je vám jedno. Him, hledo, sakra, budete dělat něco nebo ne? Dívenko, je to harfa. Klid! Klid, přátelé, klid! Opravdoví vzdělanci se nerozčílí. Teda pokud je o mě a tadyhle vojeňu, tak to my dva jsme naprostý klidňasi! Helejte, vy dva, helejte, vy... Ne, ne, klid, klid. Prosím, uvažme celou věc s čistou hlavou, ano? To prosím. Na schodech nám trčí nějaká bedna s něčím, no, dejme tomu, že s harfou, na tom teď nezáleží. Trčí? Trčí. Trčí tam. Ano, no, trčí. A zamezila nám příchod z dolní části domu do horní části domu. Ano. Aby se uvolnila, no. Sledujete mě, jo? Ano. Aby se uvolnila, musí někdo pomoct ze zhora. Jenomže nahoře nikdo není, jenom moje slabá žena, tady Baštovic Lucinka. Jinak si všichni odjeli na chaty, měšťáci. Ergo, musí se někdo z nás dostat nad tu bednu. Jak se tam dostane výtahem? Jenomže výtahem se tam nedostane, páč výtah uvízl někde mezi čtvrtým a pátým poschodím s pasažérem, žádno. Aby jsme se z této nepříjemné situace nějak dostali, musíme co? Rozjet výtah. Tak, správně, ano, výtah rozjede. Kdo? Domovní důvěrník. A to je kdo? To už nevím. Školaudy. Už vás tady poslouchám hezkou chvíli. A pořád čekám, kdo přijde na to, že domovní důvěrník je děvečka pro všecky. Podívejte se, soudru Vejvodo, vás nenapadlo, že na poslední schůzi domovní komise bylo rozhodnuto, že starost o provoz výtahu přejímáte vy a že klíče od strojovny výtahu budou uloženy u vás a strojovna výtahu je kde? Tady. Klíče od strojovny jsou kde? U vás. A číslo na opraváře má kdo? Vy. Dovolte, strojovna je zde, prosím, to souhlasí, no. Klíče jsou u mě, ale já k těm klíčům nemůžu, kvůli té harfě a k telefonu taky ne. Kdyby váš dobře živený, sportovně založený mladý pán byl doma. Není doma. Není. Ano, to já vím, protože láká na uťák slušná děvčata. Jestli, no, ono to není naopak, víte, jestli ona takzvaná slušná děvčata... Ví, tak je váš biznis, poroučím se vám. Ale já mám doma nemocnou vnučku. A Čikitka má, ví to už jeníka. Srdce chtělová tam má harfu. A já mám žížeň. Všichni tam něco máte. A co já? Já tam nemám nic. Já tam mám domov a ženu. A sváteční oběd. A brečím, naříkám, jsem hysterický. A vůbec, všecko jste si to zavinili sami. Prosím vás, pane Bašta, proč vy odcházíte od své vnučky, abyste ukájel své obžerné choutky? A proč vy, prosím vás, dáváte dohromady nějakou psí svatbu s nějakým ataše? A nač vy máte, prosím vás, zapotřebí courat se po sídlišti s harfou v sobotu dopoledne? To jste vůbec všichni normální a vůbec, mě to je všechno jedno. No to ne teda, protože za výtah jste zodpovědný vy. Prosím, já jsem zodpovědný. Prosím, já vím, co je moje povinnost. Prosím. Jaké obžerné choutky, prosím, prosím, to bych si vyprosil. Dovolte, prosím. Okamžik. Co je? Soudru Školaudy, já vás žádám, jakožto domovního důvěrníka, abyste mi umožnil příchod k svému telefonnímu aparátu. Prosím. Excelence! Excelence, vydržte, pomoc se blíží, ať se písek neunaví, excelence! Abyste rozuměl, pane Školaudy, dobrý den, já samozřejmě proti vaší slečně dceři vůbec nic prosím, nemám. Prosím, tady je telefon. Ano, ovšem, pochopte, já jsem toho názoru, že chlapec má... Vytáčejte pomalu, ať se to nezasekne. Ano, já budu vytáčet pomalu, to mám... Haló, výtahová pohotovostní četa, tady je Bejvoda,
Náměstek domovního důvěrníka pro výtahy, sídliště číslo 318. Prosím vás, pošlete sem okamžitě opraváře, protože náš dům je neprůchodný v důsledku harfy. Co? Ale ne na har... Na sídlišti, ne har... Halo, ale ne, žádný apríl. Víte co, zavolejte si mě zpátky a zjistěte si, co? Já se jmenuji Vejvoda a mám číslo 887766, tak zavolejte, já čekám. Mysleli, že apríl, no tak samozřejmě dneska lidi blbnou. Blbejte se, soudru Vejvodo, měsíce do toho nic není, ano. Protože výtah, to je váš referát, my bydlíme v přízemí, ale když jste mě prve tak perfidně napadl. Ne, já se omlouvám, pane sousedy, já se omlouvám, ovšem pochopte výchova mladého. U mladé dívky je to mnohem složitější, Ano, já to chápu, ale pochopte vy. A na druhé straně musíte pochopit vy, já to chápu, ano, to musíte. Co, prosím, aby se vám líp chápalo. Děkuji. Mužský těžký, ano, že jo? Velice těžký. No představte si, kluk na vás udělá oči, no. Táto, půjč mi auták, já svezu Zuzanku, no a co máte dělat? No, Holka se vystrojí, on za mě pozval, tak ahoj. Ne? Špatný táta by povolil, ovšem já ne. Já... Ne, oni nemají rozum, my ho ano. Musíme mít. A my, matky ano. Bývají slabé, já manželce říkám pořád, autákem to začíná, kočárkem to končí. Slyšíš, to je nekompromisní stanovisko, prosím, to je nekompromisní. Posaďte se, soudru Vejvodo, tak a hlavně tvrdě, hlídat. Přesně tak. Autem tak to, no. Za krále, že nevolej, že? Jo, chtěl jsem vás prvé upozornit, ano. Jaké jste jim dal číslo? Svoje, samozřejmě. Ježišmarja. No jo, tak to je špatný, protože tady je jiný číslo, je, takže oni nemůžou. Oni teďko volají. No právě, když se volíte, já zavolám, manželku, aby jsme to náhodou neprošvihli. Tak. Halo, Věruš, to jsem já. Prosím tě, kdyby náhodou volali. Prosím tě, dej si už konečně pokoj s tím aprílem, jo? No. Právě teď nám volala nějaká parta chuligánů a hlásili se jako opravná vejtahu. Co? Co bych jim tak asi mohla říct, nevíš? Aby si vyváděli aprílem svoji babičku, víš? No. A úplně jim to vyrazilo dech. Volali? Jo. No a co? Přijedou? Ne. Protože moje moudrá a prozíravá manželka je poslala do háje. Tak to jste holt zvoral. To jsem zvoral, ale proč jste mi taky neřekli, že... Já vás chtěl upozornit, ale vy jste načal tu výchovnou debatu. Ale prosím tebe, nehádej se už zase, vy zavolejte znovu, ale rychle. Jo, no. Dovolíte, já tam... Já reči sám, prosím vás. Jaké je to číslo? Já vám to vytočím, když dovolíte. Když to jde pořádně. Halo? Halo, tady domovní důvěrník z domu 318. No. Prosím vás, ten výtah je opravdu porouchaný. Jestli nevěříte, tak si zavolíte na číslo 77 88 61. Ano. A... Jo, tak posmíšte si, nebo překazíte při svatbu. Co jste to? Páni, on řekl, abych si trhnul brzíkem a proštěl s tím. A co máš ze psí svatbou? No, opatrná přece říká. Ale proč to se tam neřeká? Pěkně zvoral, pane Školáku, pěkně zvoral, všecko špatný, teď už je sem po telefonu nedostaneme. Tak tam zajeďte. Je, to je nápad, no. Autákem. Vidíte to? Ještě, že jsem mu nepočul tomu Honzovi. No. Tak, prosím, já to zařídím. Půjde já to tam, okay. Ale halo, tak co je? Vždyť já tam mám tu vnučku a na pivě už mi spadla pěna. Pane Školo, jen jedno slovo, jedou. Nejedou, on jede. Kdo? No Vejvoda. Kam? No pro opraváře. Promiňte, prosím, ale proč scháníte opraváře, když na to stačí obyčejný elektrikář? No to je přímo geniální, pane Bašta. Vy o nějakém obyčejném elektrikáři začte vědět? Vím. No tak ho přiveďte. Když on je v tom, abych tak řekl, takovej fígl. Apríl. Ne, apríl ne. Levota, jo? To spíš. Ale nesměli byste na mě nikomu nic prozradit. No tak to ne. Žádné levoty, apríle, fígle se tady provozovat nebudou. Já zakazuju. Soudru Kvejvoda ušel, prosím, pro pomoc. Co pak byste odjel? To je jak u blbejch na půdě tohle. Klíče od auta mám doma, nahoře. Když dovolíte, já si zavolám ženě. Dovolíte, že? Jsou chvíle v životě lidským, pane Bašta, že i domovní důvěrník musí sáhnout k fíglu. Máte zelenou. Víte, mladenci, který z vás je šofér? To by bylo tady. Tak mi to ohlídejte. Jo, dobrý. Vy jste vyhodil pojistky v celém domě? Jo, a hlavně v hospodě. A teď uvidíte, jak to funguje. Věruš,
Věruš, uklidni se, že? Žádný apríl, na mou čest, prosím tě, Věruš, poslouchej mě pozorně. Musíš mi hodit z okna dolů klíče od auta. Nemůžu nahoru, nemůžu, ve třetím patře je harfa, výtah nejde. Halo, halo, Věruš, nepokládej. Halo, ona, halo, Věruš, tady je Blanka, ty mužský jsou ale blázni, co? Jako s těma našima dětma, jako by si nemohli na chvilinku spolu někam vyjet, no. Ale Věruško, s tou harfou je to pravda náhodou. Jděte se tam podívat a když už tam budete, tak se povolíněte, jestli tam někde nepobíhá ta, no, Bašovic Lucinka. Jo, děkuju, vy byste mě zbláznil. No. Ona mi nevěří, paní Blanko. Po 20 leté manželství mi moje žena nevěří ani tak jednoduchou, základní, elementární věc, jako že ve třetím patře je zapomenutý hudební nástroj. Tinko, pojď. Teď zavoláme tetičce. Tak. Halo, Blaní, víte, že tam Lucinka byla na chodbě? No, ale teď je tady u nás teple, tak ať se děda nebojí. A ta bedna je tam taky. Víte, já bych za to moc nedala, že to má můj muž prsty. No. A co se těch dětí týče, víte, že já si myslím, že jsou spolu na procházce? Jo, víte, víte, taky. No jo. No jo. Já vím, že tam nemůžete mluvit, jo. Ten můj muž špicuje uši, víte. Tak papa, a ty klíče, že mu hodím. Naschledanou. Tak, Lucinko, teď vyvedeme strejdu Aprílem. On to má rád, víš? A hodíme mu místo klíčku od autička, klíčky od strojovničky výtahu. Tak, to bude legrace. Tady zase vyvádíte s těma pojistkama. No, co my jsme vyváděli? My vyvádíme, jo, my vyvádíme. My tady vysíme s výtahem. Schody zabarikádovaný, tady jde přinejmenším o život a vůbec vaše starosti bych chtěl mít s vašima pojistkami. Ale vaš pojistkama je to tady furt, někdo se v tom hrabe, ale já toho sičáka chytím. Tam mám ledničku narvanou zbožím, plný lokál hostů, zrovna mi přivezli Plzeň. Jo, tak z toho Plzní, vy jste mě taky namích, víte? Zrovna dneska vám přivezou Plzeň celý čas nic a vůbec žádný. Slyšeli jste ho? Já bych ho namích z Plzní. Je to vůbec Čech, tenhle výhoda. Podívejte se, pane vedoucí. Vy vždycky, když máte něco s elektrikou, zavoláte toho svého člověka, toho... Jo, myslíte vejvaru, že jo? No, on není elektrikář, on je vejtahář. No ano, to je právě to, co my potřebujeme vejtaháře. Totiž, pan vedoucí, abyste byl v situaci, rozumíte? Podívejte se, Čekytka. Čekytka bych chtěla aspoň kousek toho svého štěstí, víte? A já bych to tak strašně dopřála, ale víte, jak je dneska v Praze těžko seženete psa, který by měl rodokmen. No, Čekytka, to je aristokratka, podívejte se. I když má silné demokratické sklony, víte, ona má slabost pro oříšky. Tu, kdybych já pustila do areálu, tak se vám spustí s prvním alikem, který občurává rohy. A pane vedoucí, já mám ve výtahu pana Ataše s čistokrevným ženichem. Zapřísahám vás. Zavolejte vejvaru. A já už jsem mu volal, bydlí tady kousek. No kdy přijde? No nepřijde, není doma. To je práce tohle. Nezlobte se na mě, já to myslel dobře. Víte, já vždycky, když mám něco s elektrikou, tak hospodskýmu povolím pojistky nebo vyšroubuju a on pak zavolá toho svého vejvaru a při té příležitosti, no to víte, hospodský má vždycky větší zastání než penzista. No, nevyšlo to. Tak mu to zase můžeme spustit. A my se můžeme vrhnout do Vltavy. Nezoufejte, paní opatrná. Soudruh vejvoda jel pro pomoc vydržet. To je neuvěřitelný. Co? No to je prostě neuvěřitelný tohleto. Povídá mi, hoď mi klíče. Pane Školaudy, je to, prosím vás, řekněte mi to upřímně, je to tak náročný úkol pro středoškolačku s maturitou. Takhle vemu klíče. Zabalím je do novin levou rukou, otevřu okno pravou rukou, hodím klíče dolů. A nehodila? Hodila, ale tak blbě, že spadli k Baštovům na balkón. Ježiš. A to nevadí, já pro ně skočím. No. Hned jsem zpátky. Až neskočím, přece tou bednou neprolezu. Ale tak zatelefonujte Lucince, ta už velká holčička, ta vám ty klíče hodí. Ale to je nápad. Já to vemu tady dovolení. Herde, když já mám balkón zamčený na klíč a klíč mám tady. Prosím vás, proč vy zamykáte balkon? No, aby tam Lucinka nelezla přece. Ale Lucinka není doma. Jak pak to? Kde je? Co se stalo? Co,
Co se s ní stalo? Co přede mnou tajíte? Ne, říkala moje manželka, abyste byl úplně klidný, Lucinka prostě není doma. No tak zrovna, tohle to mě náramně uklidní, herdek, nechte si už ti vaše blbý apríly. Ale mě courala po chodbě, tak je u nás, pochopte. Žijete nákladňák tady venku? O co kráčí, no. Šéfiku? Já jsem vejvaral z 813 tady vedle a chtěl... Výtahář! Jo. Ne, řekněte to ještě jednou, to je tak krásný, že to ani snad není pravda. Kdo jste, kdo jste? Jsem vejvara, výtahář, tady vedle a chtěl mistře, jsem... Mistře, dobrodinče náš! No tak, je to tady? Ano, je, nahoře, v pátém poschodí. Jak se tam dostala? Dostal. Tohle je nevěsta, nahoře je ženich. Aby bylo jasno, já nehledám ženicha, já hledám harfu. To je on. To je on. No to je to úplně jasně. Vejvara. Číslo 813. Čeká na vás ve třetím štoku, pane Vejvara. Moment, jenomže fór je v tom, že se k ní nedostanete dřív, dokud těmhle těm lidem tady neopravíte vejtah. Ano, tam je pan Ataše s ženichem. Je vám to jasný? Ne, ale jestli mám opravit vejtah, tak potřebuju klíče od strojovny. Zařídím, zavolám manželce, ona hodí klíče od strojovny. A doufejme, že opatrně. No jo, to víš, že opatrně, no jo. A nic si z toho nedělej, že tam ty spadli na balkon, víš? To totiž nebyly klíčky od autička, ale klíčky od strojovničky výtahu. To je apríl, co? No jo. A ty klíčky od autička ti hodím. Opatrně. Ty chceš dát Honzovi, viď? Klíče. Tam. Kde? U pana Baština, jo. Mizerným, mrňavým, zamčeným balkóně. Ale to není možné. To přece není možné. Pane Vejvaro, prosím vás. Bez klíčů jsem bezmocnej. Ne. To i kdybych měla ty dveře vypáčit. Počkejte. Jste mě. Ale ty ono to není zamčený. Tisknete čikitku moňcla. Tak ono nebylo zamčeno. Jak si to zodpovíte před domovní komisí, to je nezodpovědnost. Víte co, vražte si facku. Až po vás, soudruhu náměstku. Jede! Pana Taše jede! Výtah jede! Výtah si ohlídám, jenom vy si ohlídejte Zuzanku. Před vaším Honzou vždycky. Honzu před ní zavřu. A jenom jste nezapomněl zamknout. Pane Taše! Pane... Dobrý den. My jsme jeli nahoru na střechu a... No a najednou lup a... Honzo! Chcete tím říct, že jste byli spolu hodinu ve výtahu? Co hodinu? Hodinu? Nám to ani tak nepřipadalo. No. Zuzano! Čekit! Dobrý den. Vy sláte štěn. Vy jsou patrná? Je, jsi ty, zo. Bobíku! No tak běž, Zuzano, běž se, ani prokrystal pána lidna. Myslíš? Nevěsta go, všechno je v prči. To byl zase den nezapomenutelný. Nechceš Plzeň? Neříkej přede mnou Plzeň. Že bych ti pro ní sjela dolů vejtahem ke stromu. Neříkej přede mnou výtah. Ale ty klíče. Ne, ze všeho nejmíň klíče. Pro Krista pána. Věruško, auto, ukradli nám auto. Já vím, Martine, apríl. Ale ne, já mluvím úplně vážně, to auto tam opravdu není. Já vím, jak by tam taky mohlo být, když s ním Zuzana s Honzou stíhají Bobika. Přece jsem jim proto ty klíče měla hodit, ne? Když se ti ten apríl tak vyved. Neříkej přede mnou apríl.